Chodí do prdele. Jsem díbal jedno. Tam zapínám tryhard mod. Hodlám kvůli tobě skončit na druhém. Dobře, skončil jsem na druhém. Beru do. 7 minut, no, beru. Ale jako budu rád, když jako už cípám prostě adrenalinem. Neumím ani vyslovit, kámo. Adrenalinem. GG. Počkat, já už jsem tady byla, a jo. Tak to nevím, no.